Pravděpodobně jste při výběru sprchového koutu zažili situaci, kdy jsou si různé modely od různých výrobců velmi podobné nebo dokonce stejné. Přitom jejich cena je rozdílná. Jak je to možné? Zdání klame. Na první pohled vypadají stejné, ale na druhý tomu tak není. Co máte na mysli? Pokud objevíte kout, který je stejný, ale za výrazně nižší cenu, pak pravděpodobně musel výrobce někde ušetřit. Co konkrétně mám hlídat? Začít můžete například sílou profilu. Je-li síla profilu dostatečná, kout je potom stabilní a vydrží vám mnoho let bez problémového používání. A to poznám na první pohled. Ano, například můžete vyzkoušet otevírání dveří. Kvalitní kout se nehýbe, dveře se otevírají snadno. Existuje také nějaké pravidlo pro výběr skla? Ano, síla skla je rovněž důležitá. U renomovaných výrobců se nemusíte bát ani 3 mm skla. Já osobně ale doporučuji sílu skla minimálně 6 mm. Špičkové kouty mývají klidně 8 mm. Nezapomeňte se také zaměřit na to, aby sklo bylo již z výroby opatřeno ochranou vrstvou proti usazování vodního kamene. Taková vrstva se sice projeví na ceně, ale usnadní vám následnou údržbu a takové sklo zůstává déle čiré. Jaké další aspekty mám hlídat? Tak důležitý je mechanismus zavírání dveří. Pokud máte kvalitní mechanismus, takové dveře se zavírají tiše a nikde se nekříží. Například kolečka by měly mít průměr minimálně 2 cm. Ideálně, když jsou ložiska opatřená nějakou ochranou vrstvou proti reznutí, například nikl-kadmiovou vrstvou. A zároveň je důležitá i povrchová vrstva kolečka, například nylonová, tak aby se kolečko prakticky neopotřebovalo. Pro dlouhou životnost je také důležitá povrchová úprava profilu. Je rozdíl, jestli si výrobce celý proces kontroluje sám například ve své vlastní lakovně, anebo si profily koupí hotové a potom je řízne na požadovanou velikost. Já osobně mívám velký problém s madly, které se po určité době používání na tom sprchovém koutě uvolní. A teď další z věcí, kterou vidíte už na prodejně. Vlastně to se vám u renomovaného výrobce nemůže stát. Madlo je dobře uchyceno a dobře se drží. Chcete-li si být skutečně jistí, že při výběru sprchového koutu nesáhnete vedle, pak zvolte výrobky od české firmy Ravak, která si za kvalitou svých výrobků skutečně stojí. A proto dává 5letou záruku.